Ahoj všichni, dneska to bude teda zase vlog, jelikož myslím, že vás vlogy baví. Hodně lidí mi napsalo, ať natáčím furt vlogy, takže tady máte vlog. Jinak dneska budu teda dělat něco zajímavějšího. Jdu s mým klukem, s mojí kámoškou a s jejím klukem. Je to teda Honzík, můj kluk, a Gay, což je moje úžasná kamarádka od 6. třídy, a její kluk Sven. Takže a když jste mohli už vidět, takže asi tak v tom videu z Liberce. No, mám tam teplé hoďky a snad to stihnu. Jdu teda na pouť, která jakoby měla být jinde, ale oni ji přesunuli někam jakože jinam. A měla být na Sichrově, ale je v Turnově. Takže já prostě... Je to super, že to není tak daleko, jo. Trvá to tam od našeho domu asi 3/4 hodiny pěšky. Autobusem dřív, jo. A nevím, kudy mám jít. Fakt nevím. Asi tam tady. No, takže tady už znáte určitě tu cestu, že jo. Budu kolem babičky práce. Nebo babiččiny práce. No. Mega se těším. Bude to taková mini pouť. Já už jsem tam jakoby jednou byla s Agi, s jím klukem a ještě s dvouma lidma. S naší kamarádkou a jím klukem. Mým bývalým, ale hodně jakoby třeba v 2016 jsem s ním chodila tak. No. Je tam autodrom. Od toho mám vlastně zelenou ruku, nebo jakože, chápete, modřiny. A měla jsem to včera opět zelený tady, na loktu. I tady. No a pak tam je horská dráha, tam fakt půjdem, protože to bylo úplně božský, doporučuji. Pak nějaká taková houpačka, na ní jsem nebyla, takže na ní jdeme. Honzíkovi tady to nevadí, takže pohodka. No, řetízák, tam jsme byli s Agi a právě s tím mým bývalem, hodně bývalem, chápete. No, nevím, co bych ještě řekla. Jo, a pak ještě tam byly jakože ty labutě, chápete. Tak vlastně tam prostě s Agi šli. No, takže tam asi taky půjdem. Jinak tam je všechno už pro malé děti, jako malý řetízák. Pak takový to autíčko, jak jede prostě. Není to autodrom, jakoby řídíte vy, ale jenom si do toho sednete a ono vás takhle, to jakože s vámi jede. A tak. Tohle tam mají. Pak ještě skákací hrad. Strašidelný hrad, co tam fakt jako nechci. Protože jednou mi to stačilo. Když jsem tam šla s mojí ségrou. No, ale jakoby mrzí mě, že ta pouč není na Sichrově, jelikož na Sichrově měli lavici, extreme, breakdance, K2 možná a takovýhle, a tady to není, jo. Takže snad příští rok už bude na Sichrově, protože tam je to mnohem lepší. No a příští týden bude pouč zase jinde a můj kluk Honzík mi řekl, jestli nechce jít s nima, protože jede celá jich asi jejich celá rodina. A já jenom, jo, klidně. Takže možná pojedu tam. Prý tam i jakože K2, takže pokud mě tam jako vezmou, tak pojedu velmi ráda. No. Minule jsem 300 utratila jak nic, teď mám 500, ale 200 se musím nechat na SRP do školy, takže uvidíme. Už nemůžu. To je namáhající úplně. No. Mám tady v baťušku, mám teda i mikinu, takže super. A pití, 2-litrový juice, pomerančový, takže tak. Tak já asi jdu rychlejc trochu, už nemůžu. Já teďka jako šla docela pomalu, ale no. Tak za 4 hodiny tam jsem. Takže pohodka. Takže já se vám ozvu nevím kdy. Snad tam něco natočím. Jelikož Honzík úplně nechce být na videu, takže nevím, jak to udělám, ale snad něco uvidíte. Možná sem dám i něco z
ze středy, to je to, jak jsem tam byla s Agi a tak dále, s tamtýma, že jo. Takže to vám sem možná taky něco dám, protože Agi nevadí, že je na YouTube, takže to je v pohodě. No. Takže teďka se uvidíte to, co bylo jako ve středu a potom, co bude teď. Nebo dneska. Takže zatím se mějte hezky a uvidíme se pak. Ježiši, pozor. Ty, ale to bylo hrozný, viděla jsi to, jak se to úplně roztříštilo. Viděla jsi to, předtím, jak se to... Bude jen zpomínat. Ahoj. Budou vzpomínat. Mě se matá hlava z toho. Mě na stole. Jako my. I za stole. Spokojený děti. Takový 17letý. Nevadí. Já nevím. Tančit na stole. Jako my. Je za stole. Tady to je takový klidný, tady nemůžem natáčet i takhle, jako. A co natáčíš? Nás. A proč? Je tak. A teď mám vzpomínku. Víš co? Vzpomínku? Ty umíráš? Jo. Za chvilku umřu. Ha. Tato jsou už taky. Ať to máš nějaký zrušo. <zrušel. laughs> Ona to pačká furt nahoru dolů, nahoru dolů. Jakože vidíte. Nevadí. Takže už jsem na terminálu a teď jdu na číslo 6, protože by tam tak za 10 minut měly být taky se Svenem, takže uvidíme. Už nemůžu. Takže dobré ráno, máme 6 hodin a já jdu na bus, protože musím jet na praxe, který máme odpůsobený. Mám tady roušku, peníze, to asi neuvidíte. Možná jo, počkat. Tady. A já se vám ozvu asi až po škole, jelikož by to natáčet nemusí, nebo nemusím, nesmíme. Takže tak. Jinak tam jsem, tady je jakože základka od první do pátý, takže tam jsem chodila. Mám ten kousíček, že jo. No. Teď musím jít tam. Či tam nikdo není. Nevadí, se tam počkám.
A dobře, tak až teď je 6. Jinak jakože dneska je pondělí, že jo? A včera to bylo fakt super. Ale moc jsem tam nenatáčela, ale vždycky na té atrakci, ale jinak moc ne. Takže to se omlouvám. Já tam teda půjdu ještě ve čtvrtek s jednou maminkou a s dvouma dětma, takže to ale jako by nic zatáčet nebudu, že jo? To asi chápete. No. Já se tady tak 10 nebo 15 minut počkám, protože to má jet v 6.10, ale je to většinou 6.15. Takže super, no. Už je mi trochu zima, ale to je nic. Jinak mám zase větší jakoby modřiny na tom, na loktě. Já vám se pak hodím takovou fotku. No. Jakože ono to hrozně bolí občas. Ale ne vždycky, že jo, jen občas. Když na to třeba šáhnu, nebo když si stkám mikinu, nebo bundu, nebo prostě takhle. Tak to bolí, ale jinak moc ne, takže dobrý. Tak já se vám musela asi po škole. Takže dobré ráno, máme tady úterý. No a já se omlouvám, včera jsem úplně zapomněla natáčet. Nevím, jak se to stalo, ale vůbec si nepamatuju, že bych natáčela. Nebo včera jsem se to nepamatovala, dneska už jo. A já jdu právě jakože tudy, do školy. Teda čekám tady teď na kámošku, že na Káju, zdravím Káju. No. Včera mi ujel bus, jelikož on jezdí normálně z jednoho prostě místa, jenomže může jet i z druhého, což je přímo u nás. Jenže já jsem teď byla úplně někde v Prčicích, takže nám to ujelo všem, co jsme tam byli. Takže jako docela dobrý, no. Já vám to ukážu, tady máme takový schody blbý. A tady u nich máme jako počkat, jo. Na Káju, takže už tady počkáme. Jinak já se fakt jako omlouvám, že mám takovou bundu, ale mě prostě zima vždycky po ráno. A potom, když jako jdeme ze školy, tak prostě to je takové vedro. A tady máme prostě tady to pro kočárky, nebo pro brusla, nebo já nevím. A tady to jsou prostě ty hrozný schody. Takže já tady počkám. A snad se ozvu po škole, no, uvidím. Doufám, že já to nezapomenu. Takže zatím se mějte a zatím ahoj. Takže dneska máme teda středu. Já jsem teda na autobusovém nádraží v Liberci. Čekám tady na kámoše. Uvidíte ho i ve vlogu, protože mu nevadí, když bude na videu, takže nic nenatočíme, doufám. No a já se omlouvám, že jsem vám zase nic nenatočila včera, ale zase jsem na to úplně zapomněla, vůbec nevím, jak se mi to mohlo stát, ale dneska snad něco natočíme. Mám tenhle ten úžasný náramek s mým jménem. No a už tady na ně čekám. Za chvilku by měl dorazit, takže vám potom dám vědět. Takže ahoj, vítám vás u dalšího vstupu do tady toho vlogu. Tady hodně dní, jelikož to jsou vždycky asi tak minutový úseky, takže to musím jako nějak spojit dohromady a prostě z toho vyjde jeden velký vlog. Ale to jsem vám teďka říct ani nechtěla, jo. Původně jsem vám chtěla říct, že právě je pátek nějak 3 hodiny. Nebo takhle soud nějak 3 hodiny. A já jedu za Tomíkem zase. Jo, ve středu jsem tam byla a jedu znova. Takže super. Omlouváme se, že jsme jakože nic natočili, ale prostě jsme si to chtěli užít, ten venek. Takže asi tak. A teď teda jedu zase za ním a mohli bychom možná něco natočit. Ale zase nechci nic slibovat, protože nevím nic jistě, že jo. Takže nevím, ale máme 2 fotky a 1 video. To video viděla jenom moje kamarádka a můj kámoš
a on, že jo, samozřejmě Tomík. Jinak ho nikdo jiný neviděl, protože mám v soukromém, takže to vám se asi nebudu dávat, ale možná bychom něco natočili i dneska, uvidíme. Uvidíme, jak se to vyvine. Půj, teďka jsem se zamotala do paučiny. Super. No, to se stane každému, že? Dobrý. No, nevím, co bych ještě řekla. Takže se asi uvidíme buď v autobuse, nebo... Nevím. Uvidím ještě. Jinak zítra mi přijede kamarádka. A... Přijde teda v 10. Ne, sorry. V 9:10. Jako ráno. No a odjede ve 4:45, takže spolu budeme plus minus 8 hodin. 7,5 asi jsem počítala nějak tak. Nebo spíš 7:45, takže to bude úplně dokonalý. A má zítra i narosky, takže jí musíme prostě udělat lepší den. A hlavně ještě půjdem na pouť. Já už tam jako budu po 4:00 na ty pouti, jo? No. Takže to jsem vám takhle chtěla říct. Je to myslím delší víc než dost. A já jdu teda na ten autobus. A jedu do Liberce. Já tam budu za chvilku častěji než v Turnově, že jo? Kde bydlím právě. Takhle já nebydlím přímo v Turnově, já bydlím ve vesnici u Turnova, jo? Ale tu říkat úplně nechci, abyste mě nevystolkovali. No. Možná mě úplně nevidíte, ale to je jedno. Aspoň mě slyšíte snad. No. Takže já jdu. Pozostám asi v buse, možná. Možná až v Liberci, protože teďka budu čekat buď já na něj, nebo on na mě, ale a to je jeden jako ale. Nebude to na autobusovém nádraží, jako to bylo ve středu, že jsem na ně čekala. Ale budu... Tohle na mě všichni koukají, jak nadabila. Ale budeme prostě jeden na druhý čekat ve fórum, nebo u fóra. Takže to bude ještě zajímavý. Jakoby já tam trefím, jo, ale uvidíme, jaký to bude. Takže tak. Asi se teda už pro teď s vámi loučím. Protože potřebuji si taky nechat mobil, abych měla jakože baterku ještě. A v 6 hodin bych měla jít domů. V 7 bych mohla být tak doma, no. Protože v půl to bude tady. A prostě to trvá půl hodiny. Domů. Takže z Turnova tady. Z toho, z terminálu. Takže já se mám moc buď v buse, nebo až... Víte kde? Liberci. Takže se zatím mějte a zatím ahoj. Ahoj všichni, vítám vás zase u dalšího dne. Včera jsme už teda stopky, už jí se natočili, ale to nevadí. A dneska jdu za kámoškou. Jdeme na tu pouť, na kterou jsme šli s Agi a tak dále. Už jsem tam byla nejméně 4x, možná 3x, typu po 4, nevím. Počkat. Jednou 100, potom to. No teď tam jdu po 4. Tam zase co dělají. Takže bych šla jinudy. Nevím. No asi jo. Nevadí. Takže jdeme jinudy. Než se původně já chtěla jít. Nevadí. No a s ní možná něco to teda natočím, ale nejsem si jistá. Ona teda přijede zdaleka. Bydlí až někde, nevím. No a dneska má i narosky, takže to je prostě úžasný. Ale nemám pro ní žádný dárek. Takže ty atrakce, na který půjdem, jí zaplatím a hotovo. Ne, ale tak někdy jí zase něco koupím, že jo? Zase tady bude. No, takže, mega se na ní těším.
možná ji uvidíte. Jmenuje se Silva a je to hrozný zlatíčko prostě. No. Uvidíme, jestli půjdeme na nějaký atrakce, protože ona se tady trochu bojí, no. Nevadí, teď mě asi uvidíte úplně. Nevadí. No. Ale ono bude natáčet naše jakoby setkání, já bych to mohla taky natáčet. Takže uvidíte, jak se obejmem a tak. Takže to bude jako kůt. No a taky s ním budou fotky a videa, takže se můžete podívat na můj Instagram, který máte v popisku videa. I na můj TikTok, tak jeho máte v popisku videa. Takže dejte tam follow, sledujte mě tam. Na TikToku zas tolik jako nejsem, ale na Instagramu jsem každý den. Takže neváhej, abyš dát sledovat nebo follow. No a možná by to už bylo dost pro teď, protože já už musím jít trochu rychlit. Takže se vám ozvu asi, až budu na terminálu. A jinak jo, má přejet v 10:30. Nejdřív měla přejet v 9:10, jo. Proto jsem já stávala v 8. A potom mi napsal, že ujelí ten vlak, takže jsem pak ještě šla spát do 9:30 a v 10:30 jsem stávala, v 10 jsem vyrážela a v 11:30 přijde. Mega se na ní fakt jako těším, takže už jednou jsme měli jít ven, ale nějak to odpadlo. Myslím, že zrovna pršelo nebo tak, takže teď máme sluníčko, takže doufám, že to vydrží. Takže my už jsme teda tady na pouti. Chvilku, jakože vyrážíme tady na tom a jinak zlatíčko je tam vzadu, protože aby to bylo navážený, jakože chápete, takže jsme nemohli být vedle sebe, ale to nevadí. Pak půjdeme i na tu horskou dráhu, takže na to se těším. Bude to super. Takže tak. Já se těším. Jako já jsem jak malý dítě, ale to vůbec jako nevadí, jo? Já mám ráda takovýhle jako poutě, protože ty jsou prostě top. Takže já jdu ještě natáčet nějaký TikToky, jak budu ven ve vzduchu. A myslím, že to bude docela good, takže se vám pak ozvu. Šeptej mi do ucha o tom, jak jsi vlhká. Já mám oči pro jinou, ona je pro mě top star. A ona je úžasná, v očích úžas mám. Ona mě fakt zná, ona zná můj plán. Není laciná, je jen můj...
Takže my už jsme tady v Liberci a jdeme za Tomíkem. Máme stras v tom, ve fórum, nebo spíš u fóra. Takže my se vám pak ozvem. Takže už tady čekáme a Tomík by měl přijít tak do 20 minut. Takže pak vám ho taky ukážu. Čekáme. Za pár minut jako by měl přijít. Takže. A právě jdeme teda, nevím někam. Počkej. Tomík nás už opustil, protože musel jít. A my se jdeme tady ještě podívat. No takže už jsme jakože pryč z fóra a teď tady čekáme na vlak. A potom budu čekat hodinu na bus. Takže už jsem doma, moc omlouvám, že jsem už nic natočila. Jak odjela Silvinka, tak prostě se mi vybil mobil, takže asi tak. A už jsem teda doma, no. Takže dneska už máme teda neděli, máme večer. Teď dávají zrovna zlatou masku, na kterou já koukám. A teď jsem volala s Fílou, takže zdravím Fílu. Až to tady jakože ukončím tady to video. Tak s ním jdu volat znova. No a... No. Nevím, co bych vám ještě řekla, takže... Páv pokračuje. Chobotnička taky pokračuje. Budoček taky pokračuje. No. A jako UFO a jednorožec ne? Oh, já vím. Jo. Jeden z nich bude odhalen. Nebo jedna maska z nich bude odhalena. No, ale to jsem jako nechtěla říkat, jo. Já prostě to jen sleduju, takže potřebuji vědět, jako kdo vypadne a kdo ne, takže na to se takhle teď koukám. Ale doufám, že se vám teda vlog líbil. Mějte se krásně, dejte like, odběr a koment. A ahoj!